Takže zkrátka dobře, další z těch velkých favoritů, bude to letos velký boj v 16 stovkách. Já si myslím, že určitě i v těchto nižších třídách se bude načdívat. V téhle třídě určitě. Protože hned si tam měl... Thank you.
Yeah.
Kubera, bronzový ve třídě 9, 1,50 absolutně. Vlastně, nebo ty, to já říkám, nebo ty, ale...